Dobrý den, ahoj, vítám vás u 8. dílu seriálu Vyrob si cajk, ve kterém popovídám něco o této posuvce, kterou použijete hlavně při práci na pile, když budete ze širšího prkna řezat třeba nějaký slabší latě, tak k tomu, abyste právě ten odříznutý dílec posunuli za pilu a nešahali tam nějakou rukou, něco si neudělali. Určitě ta posuvka padne někomu, kdo má menší ruku jako já, takže kdo takovou ruku má, tak si to zkuste vyrobit, uvidíte, že vám to dobře padne a to pohodlí při práci určitě oceníte. Výkres jsem vložil jako vždycky ve dvou verzích, to znamená s milimetrama i s palcema, každej si stáhněte verzi, která vám vyhovuje. Tenhle výkres jsem moc nekotoval, spíš je to myšlený tak, že si to vytisknete na A3, budete to mít v měřítku 1:1 a můžete to použít jako šablonu. Tu posuvku jsem vyrobil v několika verzích sobě od 3 mm do 3 cm tloušťky. Ta 3 mm je z překližky a ty silnější jsem vyráběl ze smrku, ale na tom materiálu celkem nezáleží. Tak jo, mrkněte, jak jsem tu 3 mm posuvku z překližky vyráběl já a mějte se. Naschledanou a čus.